58. Mezinárodní operní festival Smetanova Litomyšl byl zahájen 9. června státní hymnou. I tentokrát totiž do Litomyšle zavítal bývalý prezident republiky Václav Klaus. Následující úvodní koncert tradičně pokračoval dílem Bedřicha Smetany. Je to zvyklost provázející návštěvníky po celou historii festivalu, ale to zaznělo šerzo z triumfální symfonie E-dur opus číslo 6 v podání PKF Prague Philharmonia. Dirigoval Petr Allerichter. Festival Smetanova Litomyšl byl založený jako národní festival a vždycky se na něm hrála hudba česká, z začátku jenom Smetanova a účinkovali čeští interpreti. V 90. letech 20. století se potom otevřel prostor pro to, aby u nás mohli začít vystupovat zahraniční umělci, více se rozšířila dramaturgie i na zahraniční skladatele, ale když jsme teď analyzovali, v čem je vlastně Smetanova Litomyšl jedinečná, v čem je vlastně úplně originální proti všem festivalům, tak jsme došli k tomu, že to je vlastně tím, že u nás účinkuje každý rok kompletní česká interpretační špička. A v dramaturgii je vždycky kladen akcent na českou hudbu, protože samozřejmě vždycky hrajeme Smetanu. Tak jsme došli k tomu, že vlastně titul mezinárodní, který jsme začali používat po revoluci, už v tuhle chvíli není to nejdůležitější, možná je důležitější, už jsme v Evropě, už jsme mezinárodní, to tak je. A my bychom se teď rádi prezentovali jako národní festival, jako něco, co je exportním zbožím České republiky směrem do Evropy, směrem do světa, že jsme to ta výkladní skříň České republiky, která bude ukazovat české interprety, hlavně českou hudbu a to, že bude naše parketa. Znamená to, že od letošního roku tedy měníte název? Dá se to tak říct, ačkoliv ta změna bude probíhat postupně, nemyslíme si, že bychom vyhlásili tak a ode dneška jsme národní festival, ale v podstatě budeme to používat. Program zahajovacího koncertu zahrnul i skladby Wolfganga Amadea Mozarta, který se narodil před 260 lety. Připomněla se zde díla vzniklá v souvislosti se skladatelovými pobyty v Praze. Kromě postupné změny názvu přichází s letošním festivalem ještě jedna novinka. Poprvé byla ustanovena funkce prezidenta festivalu, do které byl správní radou Smetanovy Litomyšle zvolen Pavel Kysilka, úspěšný bankéř působící ve vysokých manažerských funkcích, například v České národní bance či v České spořitelně. Je to velká pocta, hrozně se na to těším. Ten festival dosáhl neuvěřitelných úspěchů v minulosti, on fakt vyrostl v národní festival s mezinárodním významem a to, co cítím, že já můžu přispět, tak podpořit maximálně ten tým Vojty Stříteckého a Honzy a Ivy Piknových v tom, aby ten festival dál vzkvétal. Takové předsevzetí, které jsem si vzal, je pomoct otevřít ten festival víc a víc mladé generaci, aby tady vyrostl skutečně dorost a aby plynule ti mladí přecházeli z takové digitální větve, kterou chceme budovat, tady do té klasické. No a samozřejmě chceme dál zvyšovat hodnotu festivalu jak pro fanoušky, to je to nejcennější, co máme, tak pro partnery a pro sponzory. Druhá část úvodního koncertu přinesla dílo Ludwiga van Beethovena. Trojkoncert pro housle, violončelo a klavír. K PKF Prague Philharmonia se tentokrát přidalo Dvořákovo trio. Houslista Jan Fischer, violončelista Tomáš Jamník a klavírista Ivo Kahánek.
letošní 58. ročník festivalu probíhá od 9. června do 3. července a Smetanova Litomyšl uvede celkem 35 programů. Přestože jsme teprve na začátku, už se pomalu chystá program ročníku následujícího. Nadto má festival připravenu strategii na několik let dopředu. Jednak jsme schválili skutečně tu strategii do roku 2024, kdy budeme slavit velké smetanovské výročí, a v té strategii se právě mluví o konkrétních krocích a my už jsme začali. Už v letošním roce uvidíte třeba v oblasti online a internetu první vlaštovičky toho, jak se otevíráme a chceme být blíž a blíž mladé generaci. Naplno to rozjedem už v letošním kalendářním roce a příští ročník smetanky už naplno pojede nejenom v této krásné klasické větvi, ale i třeba na sociálních médiích, online s krásným obsahem. Samozřejmě s obsahem, který tady budeme vytvářet na festivalu, ale i s různými formami, jak zaangažovat mladé lidi. Budou tam i vzdělávací věci, poučné, třeba i soutěže, kvízy a tak dále.